Ještě než začne video, tak bych se chtěla omluvit za to, že ve videích jsou třeba nějaké chyby, že tam něco popisu jakože je moc a někdy se třeba zaseknu nebo říkám a nebo různé tady ty slova prostě. Musíte vy, co vám to vadí, pochopit, že já prostě jsem takový typ člověka, že všecko obkecávám do posledního detailu, takže na to si musíte zvyknout. Jestli vás nebaví moje obkecávání, tak nikdo vám nenutí se na moje obkecávání dívat nebo poslouchat. A to je tak vše, co jsem chtěla říct na začátek. Takže ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video bude DIY na Glossy Slime. Kdo neví, co to znamená Glossy Slime, tak to znamená, že to je vlastně lesklý sliz. A na Glossy Slime budete potřebovat nějakou misku, já mám tady tuhle. Lepidlo, já mám tady to Craft Planet, není to samozřejmě žádná reklama, ale můžete tam použít i Herkules nebo jiné lepidlo, s kterým to jde. Abyste měli Glossy Slime, tak samozřejmě potřebujete dětský olejček, ale jde to prý nahradit i trochou vody. Nějaký sprchový gel, ale to není důležitý, já jenom jakože chci, aby byl takový texturově jakože lepší a chci, aby voněl, takže proto tam dávám tady ten sprchový gel. Nějaký krém na ruce, mám tady ten malý, nevím ani jakože z kama je, nebo tak, prostě jsem ho našla. Něco, čím to budete míchat, já mám tady tu pastelku, prostě nehejtujte za to, já to schválně míchám tímhle, protože už je to trošičku zašpiněné, ale ve slizu prostě nebudou tady ty kousíčky, takže proto to míchám prostě pastelkami, vy to můžete samozřejmě míchat lžičkou, ale já mám prostě pastelky. Potravinářské barvivo, ale můžete použít i temperku. A nějaký aktivátor. Já mám teda tady boraxový roztok, dejme tomu prostě borax míchaný s horkou vodou, ale vy můžete mít samozřejmě pervol, persil, roztok na kontaktní čočky a tak dále. Takže nejdřív si nalijete lepidlo. Je jedno, kolik ho tam dáte, ale já nevím, já tam dám nějak od oka, podle toho, jak moc veliký chcete sliz. Jinak, jak jsem ukazovala pastelku, jakože co budete potřebovat, tak omlouvám se, že se to nezaostřilo, ale nevím, proč se to nezaostřilo. Já udělám takový větší, ale jak říkám, můžete tam dát, kolik chcete. Potom tam dáte vlastně to nejdůležitější, abyste měli Glossy Slime, což je teda dětský olejček. Taky můžete ho tam dát, kolik chcete, ale nedávejte ho nějak tam moc. Já ho dám asi, taky dávám to od oka, takže omlouvám se, že tam neříkám přesné množství. Dám tam zhruba tolik, nevím, kolik to je, ale prostě chci mít dokonale Glossy Slime. Potom tam přidáte sprchový gel, ale jak říkám, ten není důležitý, ale já chci, aby jakože to vonilo a bylo to takové, já nevím, jak mám vysvětlit, aby to bylo prostě takové lepší. Taky dávám tam nějak od oka, je jedno, kolik ho tam dáte. A teď tam přidám jak kdyby krém, ale já jsem četla, že místo jakože krému můžete dát i mýdlo na ruce, takže jako fakt nevím. Ale já už jsem předtím zkoušela Glossy Slime a povedl se mi. A dala jsem tam tady ty přesné ingredience a byl úplně boží. Teď tam dám teda potravinářské barvivo, ale to tam jakože není nějak důležité, jenom prostě jestli chcete mít barevný sliz, tak si ho tam klidně dejte. Já chci mít takový růžový slime, samozřejmě musí být růžový. A teď to teda celé zamícháte. Musíte to míchat prostě do té doby, než se vám to všechno nespojí, aby prostě ten dětský olejček jak kdyby neplaval nahoře. A jinak tady to vypadá úplně hustě. Tam jsou jak kdyby 3 barvy, červená, růžová a bílá. A vypadá to vždycky zajímavě, jak mícháte prostě nějakou barvu do slizu. A jak vidíte, já to mám ještě takové víc barevné, ale jak to budu mít růžové, tak se vám teda ozvu. Takže jak už to vypadá nějak takhle, tak tam teda přidáte borax nebo jakýkoliv váš aktivátor. Jinak, jak jsem dělala předtím ten Glossy Slime, tak mě se ze začátku jakože lepil, ale jak jsem ho nechala odstat, tak už pak nelepil.
Jak vidíte, teď to zatím nevzniká, protože musíte tam dávat po troškách aktivátor, nesmíte ho tam nalít jakože úplně, jinak byste měli přeaktivovaný slime, ten by se jakože hodně lepil, teda nelepil, právě byl tuhý a prostě by se trhal a byl by takový na nic, takže vidíte, začíná to pomalu vznikat. Já tam budu postupně přidávat borax a až to bude vypadat trochu jak sliz, tak se vám teda ozvu. Takže já už jsem tady ten slizňák zaktivovala, musela jsem tam dát prostě víc aktivátoru, není to chyba jakože mnou nebo tak, ale u těch glossy slimeů se mi zdá, že se dává jakože víc aktivátorů, jinak by mi tenhle sliz jakože lepil a musela jsem tam dát víc aktivátorů ještě jakože, že ten sliz byl velký, ještě mi trochu slizu zbylo v té krabičce, v které jsem to míchala, takže musíte tam prostě dát víc aktivátorů, s tím musíte počítat. A teďka, jak vidíte, ten sliz není ještě úplně glossy a není takový, aby se vám nelepil, takže musíte tenhle sliz nechat buď přes noc, anebo možná i díl v krabičce, takže já se vám ozvu po nějaké té noci nebo dnu, až ten slime bude glossy. Takže už se vám ozývám asi po jednom dni. Nechala jsem teda ten sliz odležet, jinak vyrobila se si tady ten bílý a jak jste viděli na videu, vyrobila se si tady ten růžový. A já už jsem ten růžový jakože se s ním hrála, proto ho neuvidíte jakože čerstvě, on byl víc glossy, jakože víc lesklý, ale teďka není, protože já už jsem točila, jak jsem si s ním prostě hrála po tom jednom dni a byly tam prostě nahoře takové ty bublinky. A už jsem ho jakože zaktivovala, protože trochu lepil, ale to video bylo nějak blbě natočené, byl tam nějak přetočený obraz, takže se vám to natočila, takže se omlouvám, že to není jakože po jednom dnu, ale i tak vám prostě tady ukážu ten slime. Je nejvíc dokonalý. Jak vidíte, je takový krásně růžový, ta barva je prostě úplně mega boží. Já vám to trošku přiblížím. Vy ho vidíte takový tmavší, ale fakt ta barva je taková světlonká růžová. Uvidíte prostě ten slime na miniatuře, když tak se omlouvám, že se mi to trošičku lepí, ale já tam možná přidám ještě trochu aktivátoru, ale nechci jakože přeaktivovat ten sliz, takže to nechám asi takhle. Já vám to tady jakože natočím takhle, abyste ten slime viděli. Slime je teda kliky a je mega glossy a tenhle sliz se mi fakt povedl. Je fakt super, praská a teď vám tady jakože natočím, jak se s ním nějak hraju, nebudu toho mluvit. A teď vám teda ukážu ten bílý slime, který jsem taky vyrobila, ten trošičku víc lepí, ale jinak je taky super. Je takový malinký, schválně jsem ho udělala bílý, protože žádný jak kdyby bílý sliz teď u sebe nemám. Malinko ještě lepí, ale já ho asi ještě zaktivuju, aby prostě vůbec nelepil. Jak vidíte, ten slime je taky mega glossy, já prostě úplně nejvíc miluji glossy slime, je to vlastně můj nejoblíbenější typ nebo druh slizu, protože fakt ty slizy jsou super. A taky natočím vám tady jakože takové video, jak si s ním hraju, nebudu toho zase mluvit, trochu vám to tady tak natočím. Takže to je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Určitě můžete zanechat like, odběr, nebo můžete tohle video i sdílet. Omlouvám se, že se mi ten sliz trošku lepí, ale tak potom ho zaktivuju. Vy, co jste tu noví, tak určitě zanechejte odběr, byla bych za to moc ráda. Jinak omlouvám se těm, kterým třeba vadí, že točím prostě pořád slizy, ale mě prostě slizy baví, vás taky a vlastně nejsledovanější video na mém kanále je, kdyby zkouším DIY slizu, kde už je prostě přes 10 000 zhlédnutí. Možná jak se díváte na tohle video, tak je tam víc.
Jako je tam fakt hrozně moc zhlédnutí, takže vždycky, když natočím nějaký sliz, tak je tam celkem dost zhlédnutí, tak proto točím pořád slizy. Samozřejmě, jestli máte třeba nějaký návrh, co mám točit, hlavně ne skeče, protože skeče mi fakt nejdou, tak napište do komentářů, já to třeba natočím a možná budu točit ask, takže můžete určitě psat taky otázky, prostě co chcete, abych natočila, klidně se když tak inspiruju někým, kterého třeba znám osobně, tak se jakože můžu zeptat a můžu to natočit a třeba přímo váš návrh na video bude natočený a omlouvám se, že prostě to všecko obkecávám, ale tak já si prostě nedám říct a budu kecat pořád. A bez dalších obkecávání se s váma teda loučím a zatím ahoj. Chtěla bych pozdravit Raiderka TV, Tereza Nováková, Edit 5, Kryšťák.cz, Kolis 62, Pavel a Kája. Ukážu vám tady jejich kanál, tak jim můžete dát odběr. Barbora Petrovská, Veronika Krpálková, Liach 100, když tak se, že to čtu špatně, Sisík.cz, Kristýnka Salajková, Adam Polil, Kristýnka Dorcíková, když tak se, že to čtu špatně, ale nevím, jestli jsou tam háčky nebo čárky, Zuzka, Lucka Heřmanová, Kateřina Květinská, Vírky, ukážu vám tady jeho kanál, tak mu můžete dát odběr. A Barbora Jurásková. Jestli vy budete chtít být pozdraveni ve videu, musíte mít like na tomhle videu, odběr na mém kanále a napsat do komentářů hotovo. A lidi v popisku jsou ValenGamer.sk, Candles OFC, když tak máte, že to čtu špatně, ale fakt nevím, jak se to čte. A Adam Doležal. Jestli vy budete chtít být v popisku, musíte mít like na tomhle videu, odběr na mém kanále, poslat nebo ukázat můj kanál 10 lidem, nejlepší by bylo, kdyby dali odběr a napsat do komentářů hotovo plus popisek.